No Name. Slovenská popová špička v rámci turné po Čechách vystoupí 2. května v pražské Saska aréně. No Name představí naživo nové album Čím to je a své největší hity. No Name. 2. května Saska Arena. Vstupenky ve všech prodejních místech Sasky a v prodejním místě Ticket Pro. Uvádí Interconcerts. Na koncert zve T-Mobile.